Zdravím, mé unikátní sižné vločky. A vítejte na mé krále, kde se nepřirozeně naseru nám něčím, na čím ostatní lidi jenom mávli rukou. Možná si říkáte, Martine, nemluvíš ty normálně víc na sradě? Nemluvíš ty normálně víc na hlas? Ano, mluvím. Ale normálně nenatáčím video ve 3 ráno. A normálně nemám nějaký problém, kdy nejsem schopný stlumit tenhle ten mikrofon, což znamená, že by to příšerně klipovalo a znělo by to úplně dementně, takže mluvím relativně tiše. No, dneska bych s vámi chtěl probrat věc, podle který jsem tohleto video nenazval. A nenazval jsem tohleto video podle toho, kvůli tomu, abyste mě neobvinovali z toho, že to je clickbait a že zase se snažím nahánět akorát views na Kazmovi. Protože ano, tohleto video trochu lízne Kazmu. Ale samozřejmě tohleto video je aplikovatelný na celou řadu jiných lidí, kteří by dělali podobnou věc. A myslím si, že dost lidí může dělat podobnou věc. No, o čem tady mluvím? O vlastně krytí si prdel charitou a zároveň změně toho, jak jsou některé věci vnímané na základě toho, že uvolníte víc informací. O co mi tady konkrétně jde? Jde mi o jednu pasáž Kazmova videa. A to je pasáž, kterou jsem viděl, protože mi někdo ukázal, ne protože bych se sám koukal na jeho video. Samozřejmě nechci mu dát moje zhlédnutí, no ale byl jsem donucen vidět tuhletu část. Ta část byla o tom, že on udělal drahý merchandise kvůli tomu, aby mohl zaplatit část té kampaně. A neměli bychom my se teďka cítit blbě, že jsme ho kritizovali. A příště bychom možná měli čekat na více informací, než budeme kritizovat. Informací, které oni nám úmyslně zatajili. Vážně, co je tohleto za blbost? Já použiju extrémní příklad, abych tohleto vysvětlil. Řekněme, že nějaký člověk by byl obviněn z vraždy. Ten člověk by se k té vraždě přiznal a řekl by, ano, já jsem skutečně zavraždil tohoto člověka. Vím, že je tam rozdíl, ale on by to říkal tímhletím trikovým způsobem. No a on by byl samozřejmě odsouzen, řekněme, že by si odseděl nějakých 25 let ve vězení. No a potom, kdyby opustil věznici, tak by odněkud vytáhl složku důkazů, nevím, videonahrávky a další věci, které by absolutně jasně ukázaly, že to byla celou dobu sebeobrana. A řekl, vidíte, nemáte soudit lidi před tím, protože teďka, když jsem vám přinesl ty důkazy, který jsem celou dobu zamlčoval, který jasně ukazují, jak ta situace byla, tak vy jste debilové. Protože já jsem před váma zamlčel hromadu důkazů, tak vy jste debilové. To je ta samá logika. On nedal všechny informace. On neřekl, že ten merchandise, že ty prachy z toho merchandise půjdou na nějakou dobrou věc. A i kdyby to udělal, tyhle ty věci mi přijdou takový divný. Takže samozřejmě reakce byla taková, jaká byla. Následně on zpětně řekne, ha, celou dobu to šlo na dobrou věc a vy jste mě odsoudili. No, samozřejmě, protože ty si ty informace měl a nedal si je. Když máš všechny ty informace, možná by si mohl sdílet, místo toho, aby si potom se snažil z lidí udělat debily, což stejně nemůže vyjít, ani nemůže vyjít, protože prokazatelně ty lidi debilové nejsou, jenom si zamlčel nějaký informace. Jaký z tohle toho má plynout morální ponaučení? Já když vidím člověka, který dělá něco divného nebo něco, co považuji za, že by mohlo být špatný, tak se ho zeptám nebo ho nařknu, hele, ty děláš něco špatného. No a on mi třeba řekne, ne, hele, koukni, tady jsou všechny tyhle ty fakta, tady je tohleto a já řeknu, jo, chápu, ok, dobře, už vím, co děláš, promiň, že jsem tě takhle nařknul. A to se stane většinou během minuty. No ale podle tamté logiky, když mi řekne, a ne, já tady dělám něco svýho. To nic neznamená absolutně. To nic neznamená a já mám tedy plné právo se ho snažit zastavit nebo nějak přesvědčit, ať to přestane dělat, nebo říct, že je dement. Když potom on by řekl za měsíc, že aha, ten důvod je ale takovejhle, tak já nejsem ten debil je ten, kdo nedal všechny ty informace. Jak jsem zmiňoval, já nejsem úplnej fanoušek takového toho, když se dělá, tahle ta cena je vyšší kvůli tomu, že to jde na nějakou charitu. Ale realita je taková, že mi to jenom přijde trochu divný, ale řekl bych, že je to v zásadě pořád dobrý. Například já teďka spolupracuji s tímhletím Nero Active, což je prakticky sportovní nápoj takovej, a tady
5 korun, tady si můžete přečíst, 5 korun z ceny tohoto výrobku jde na handicapované sportovce. To znamená, že když to koupíte, tak zaručíte někomu, že má na vybavení, který by jinak stálo ohromný prachy, protože vybavení pro handicapované sportovce je často dělaný na míru a tedy velice, velice drahé a je dobrý tohleto podpořit. Takže ve finále, ačkoliv je to možná trochu zvláštní forma marketingu, tak to stále pomáhá. Můžete si říct, no ale já si koupím jiný nápoj a sám dám tu 5 korunu. No ano, můžete si to říct, to není žádný problém, ale realita je ta, že to málo lidí udělá, takže tohle je vlastně jeden z efektivnějších způsobů, pokud to znamená, že už si chtějí koupit tohleto jenom kvůli chuti nebo kvůli vlastnostem, které to nabízí. Tím chci říct, že to asi je lepší řešení a právě i u toho merče by to potenciálně tedy bylo lepší řešení. Je to rozhodně lepší než říct, že Martin Rota někde dal peníze na charitu, takže když si koupíte jeho tričko, jeho náramek, jeho bubblehead, který ani není k prodeji, nebo když si koupíte 3D tiskárnu na Gearbestu a on z toho má kus prachu, což je v popisku videa, tak on možná dá na něco na charitu. Jako jo, nevylučuju to jako možnost, ale rozhodně byste to neměli kupovat kvůli tomu. Abych tady přidal váhu popisu, jak je strašně blbý, když kritizujete lidi, že jsou debilové, protože nemají informace, které vy samotný jste jim nedali, tak vám řeknu příběh Já YouTuber knihy, Já YouTuber 2, který jsem se zúčastnil, kde já mám svoji fotku. Bohužel já ji nemám tady, protože jsem ji dělal svojí matince. Teď se dozvíte věc, o který tolik lidí neví. A teďka se můžete cítit blbě, jestli jste mě kritizovali za to, že já jsem byl v Já YouTuber knize. Víte, já jsem si říkal, že to sklidí hodně kritiky, že budu v Já YouTuber knize. Zároveň jsem si myslel, že většina lidí si tu knihu nekoupí kvůli mě, ale kvůli těm ostatním, s kterými tam jsem, tedy Falenka, Explo a tak. A říkal jsem si tedy, že kdyby tam byl nějaký jiný YouTuber, tak by to akrát znamenalo, že dostane peníze z Falenky a z Expla, že jo? Takže dostane ty peníze a bla, bla, bla. Takže jsem se rozhodl, že ve smlouvě tak nějak budu mít, že ty peníze nepůjdou mně. Veškerý ty peníze, které já jsem měl dostat z knihy Já YouTuber, jdou na Daci Klíček. No, šli na Daci Klíček, než prostě chtěli, abych já to fakturoval, takže teďka to fakturu a posílám to nějakým různým charitám nebo nadacím, ale já jsem z Já YouTuber knihy nikdy neměl žádný peníze. A tohle neříkám proto, abyste si řekli, o jaký je Martin úžasný. Ne, tohle jenom říkám, že bych mohl udělat teďka to samý. Teďka mohl kouknout na všechny ty lidi, kteří říkají, a Martin Rota to dělá jenom pro prachy a říct, vidíte, kdybych vám jenom řekl tu informaci, tak vy byste se sebe nemuseli dělat debily. Ne, ty lidi nikdy nebyli debilové, pokud mě chtěli kritizovat za tohleto a já jsem jim neřekl od začátku, že dělám přesně tohle, tak co to sakra znamená? To znamená, že bych byl dement totální. Prostě já jsem nesl kritiku, že to dělám pro prachy, ačkoliv prokazatelně jsem to nemohl dělat pro prachy, protože jsem si vybral tu kritiku míst. Já jsem si vybral dávat tenhle ten image a byl jsem s tím absolutně v pohodě. A teďka v tomhle videu nehraju oběť a neříkám, a ty lidi mě odsuzovali, ačkoliv neměli tu informaci, kterou já sám jsem jim nedal. Co by to bylo za blbost? A to je přesně to, co tady předvádí někdo jiný. Tím neříkám, že já jsem lepší člověk než všichni ostatní. Já jsem absolutně normální. To, co říkám je, že on je dement. Ale opět, i dement může světu pomoct. Ultimátně to, co udělal, může být viděný jako pozitivní věc. Ale to, že z lidí dělá dementy, že ho kritizovali za věc, ke který on nedal všechny informace, to nedělá z nich dementy, to z nich dělá absolutně normální lidi. A víte, co já bych chtěl? Já bych chtěl, aby když já udělám nějakou hovadinu nebo něco, co se vám nelíbí, tak vy jste vyjádřili se k té hovadině, nechali mě to případně vysvětlit, a pokud v těch vysvětlujících informacích nepodám tu nějakou klíčovou hovadinu, tak to znamená, že mě můžete na základě toho úplně v pohodě odsoudit. Samozřejmě v ideálním případě nechte lidi nejdřív vysvětlit jejich úmysly. Takže děkuji za vaši pozornost, myslím, že jsem na nic nezapomněl, udělal jsem reklamu na Real Geek, to je v popisku videa, udělal jsem reklamu na Gearbest, to je taky v popisku videa a udělal jsem takovou nepřímou reklamu na tohleto podporujeme hrdiny, hashtag Heronero. Tak mě můžete sledovat na Instagramu, na Twitteru a na Facebooku. Zatím se mějte a čau. Tak dneska mám tričko z Floridy od mojí matinky, ale pokud byste chtěli jiný trička, protože vám matinka nepřiveze tričko z Floridy, tak samozřejmě můžete v popisku videa Real Geek anebo Gamlery.